Projekt Tiskárna Kristiánov nabízí netradiční bydlení a nebytové prostory v komplexně zrekonstruovaném areálu. Dominantou projektu jsou 3 základní pilíře: umístění v přímém centru Liberce, kvalitní architektonické zpracování a respektování historie areálu. Obytný komplex je složený z historických vil a industriálních budov, z nichž jsme již 3 budovy dokončili a první obyvatelé se právě stěhují do svých nových domovů. Právě spouštíme prodej budovy 2 a 3, která nabízí byty 1 až 4 kk, komerční prostory a střešní zahrádky s výhledem na město. Stejně jako u našich dalších projektů, i zde klademe důraz na moderní alternativní technologie s nízkými finančními náklady, ale s vysokým komfortem pro žití a bytí. Tiskárna Kristiánov. Bydlení s příběhem v centru Liberce.